Tak já bych se chtěl věnovat v podstatě stříkání jakoby označení, nebo obecně, jakoby, pokud byste chtěli udělat na kovovním povrchu nějaký vlastně jakoby ty označení a takhle, tak většinou v případě, že použiju obtisky, tak on ten povrch, on vlastně jakoby ten obtisk vystupuje na ten povrch a většinou je tam vidět ten lak, což je špatně. Když se to ořízne, ten obtisk, tak on udělá ještě větší schod, protože on vlastně jako tím, jak je to přelakovan, tak je to samozřejmě rukulata. A když to zaříznu, tak tam udělám takhle schod, což je úplně na prd. Takže jsou dvě řešení, buď to propisat ty, nebo ty water transfery od HGV, anebo si nastříkat vlastní znaky. Tady na tom Mustangu zatím není nic vlastně jakoby z obtisků. A v podstatě já jsem se snažil, protože ta mašina měla poškozený znak vlastně, jakoby, a měla vyměněný ten koncový oblouk toho křídla, tak vlastně jsem tady ještě úmyslně takhle udělal vlastně oděrky v tom zhruba cca podle té fotky. Ale samozřejmě to ještě připravené, není to dokončené, takže tam ještě budu dodělávat další oděrky a tak. V podstatě já bych tady teďka chtěl vysvětlit, jakým způsobem nastříkám znak. Konkrétně budu stříkat československý znak, kulatej, abyste viděli, jakým způsobem se dá udělat jakoby složitý znak, který bych chtěl udělat. A vysvětlím, jakým způsobem by bylo možno postupovat. Takže je to zase jedna z takových variant. Ještě když se vrátím k těm obtiskům, tak v případě, že chcete dát skutečně obtisky na ten povrch, tak je nutný, aby ten povrch toho modelu byl opravdu hladionkej, perfektně vyleštěný. A tím, když je hladionkej, tak je vlastně jakoby uzavřený, tím pádem by se na tom obtisku nemělo objevit stříbření. A vždycky je nutný použít vodičky, to znamená, setr, nebo já nevím, set, nebo prostě nějaký ty, co jsou, tuším, adhezol, tak to by měly být vlastně ty usazovací, ty, který jakoby lepí. Tím pádem vlastně jakoby to mi přichytí ten obtisk k tomu povrchu a následně po zavadnutí, zhruba tak po 15 až 40 minutách, po tom, co už to jakoby skutečně drží ten obtisk, tak vlastně na to použít vodičky typu sol, softr, nebo prostě nějaký ty tensol nebo hypersol, jsou ty vytahovací ty dvě, vlastně jedna hrubší, jedna extrémnější, jedna to. Takže tyhle ty dvě vodičky zapříčiní to, že ten obtisk se jakoby zažere do toho povrchu a mírně klesne. Tím pádem vlastně není potřeba ho potom v podstatě jakoby lakovat. Nicméně na takovém povrchu ten lak bude vždycky vidět. To znamená, že jediná cesta, jak u popisek to vlastně obejít, tak je použití těch propisotů, popřípadě těch water transferů. Jo. Bohužel ten kovový povrch je natolik jakoby kontrastní, nebo jak bych to řekl, že prostě jakoby tam jsou všechny tyhle věci vidět jako stíny. Takže jakoby tomu se prostě nevyhnete. Takže buď to skutečně kvalitní obtisky, které mají natolik tenký lak, který vlastně zmizí v tom povrchu, což může být jakoby bývalý, co jsem mýval microscale, co tisknul vlastně pro aeromastery a podobně, tak tam to skutečně fungovalo i na kovových povrchách, že i když to byl obtisk popisky a použil se na jejich vodičky setaso, tak to skutečně zmizelo ten lak. A nebylo to poznat ani na tom kovovým povrchu. Tak tadyhle mám křídlo, kde budu vlastně, když jsem se rozhodl, že budu dělat ten slovenský znak. A tady mám moje vlastní obtisky vlastně připravené, který, nebo masky, který vlastně jsem koncipoval tak, že mám vlastně jakoby okraj vlastně lem, to je vlastně základní, který mi bude držet ten tvar. Vevnitř mám čtverec, který vlastně já pak budu měnit podle těch postupů, co budu ukazovat. A pak vlastně mám ty jednotlivé segmenty toho československého znaku. Důležité je, že když se stříkají ty znaky, tak je potřeba zakrýt skoro celý letadlo. Nechat si vidět jenom ty znaky. Stačí takovýhle kousíček a je 100% jistota, že si tam stříknete drobet prostě barvou. Jo. Aby jsem moc nezdeformoval ty znaky, tak na to mám takhle přenosku, což je vlastně folie. Což je taková tenká měkká vlastně jakoby průhledná folie, kterou já budu vlastně přenášet na to křídlo, si budu přenášet vlastně ty konkrétní znaky. Je pravda, že je to poměrně časově náročný, nicméně jakoby výsledek toho nastříkaného znaku je výrazně lepší, než když použiju obtisk. Navíc se mi to i líp patinuje, protože to barva.
Jo. Pokud chci udělat nějaký vojetý, vlastně jakoby opršen ty barvy, jak už to můžu rovnou stříkat vlastně během tvorby toho znaku jako takovýho. Jo. Takže tohle je vlastně takhle ta přenoska, aby se mi to nalepilo na ty prsty, tak já si tam také nechám na konci ty kousky toho povrchu. Tak. Nejdřív si z toho sejmu takhle ten kruh, protože ten nebudu potřebovat. Následně si takhle ten znak takhle vlastně vyhladím na tu přenosku. A v podstatě tu masku takhle sejmu z toho papíru. Tak, jo, takhle. Vím, že vlastně ty znaky jsou v podstatě, když tady jde to spodní křídlo, takže v podstatě jakoby mi jdou takhle kolmo. Takže vlastně jakoby důležitý je si trefit ten úhel toho, kterým to tam v podstatě nandám. Já jsem tu masku koncipoval tak, že vlastně mám okraj a vnitřek vlastně mám čtverec. A ten čtverec vlastně je z toho důvodu, že vlastně tuto je ten vnější kruh včetně lemu. A ten já pak vyměním za ten menší kruh, který už mi rovnou vlastně vycentruje ten lem s těma segmentama. Díky té přenosce mám, a tím jak je průhledné, tak mám vlastně jakoby kontrolu, jak to tam dávám, vizuální. Jo. Proto je dobrý tady mít i ty, že se ti to nenalepí na prsty a nesklouzne ti to nic nebo něco. Jo. Tak. Akorát je to takový časově drobit víc náročnější. Tak. Tak si to vyhladím. A sloupnu si to a nechám si tam jenom tu masku. Proč jsem použil tu přenosku, jasný. Nezdeformovalo se mi to. Když tu masku vezmu, tak když tam prásknu, tak z ní udělá šišku. Jo, 100%. Takže proto je vlastně nutný použít vlastně tu přenosku, která mě vlastně nezdeformuje ten znak. Tak. Dalším krokem, co teďka udělám, tak je to, že vlastně zakryju, jak jsem říkal, zamaskuju skoro celý povrch toho modelu. Právě z toho důvodu, aby se mi to nenastříkalo tam, kam nechci, aby se mi ta barva dostala, aby jsem skutečně se dostal jenom do těch. No, je to prostě jakoby vyloženě, to, co tady ukazuju, tak to je vyloženě jakoby modelový příklad, jo, ale je to spíš pro představu toho, jak vlastně jakoby postupovat při tvorbě těch masek. Já třeba jsem si koncipoval takhle tu masku, samozřejmě jiný výrobci to můžou mít jinak řešení, každopádně nejjednodušší je to u kokard klasických kulatých. Teďka nastříkám vlastně tu první barvu, já jsem říkal, že to je vlastně ten velký vnější okraj, takže jsem nastříkal modrou. Vlastně jakoby první budu stříkat modrou výseč a modrý lem. Vlastně pro mě je nejdůležitější, aby mi tam zůstal ten rámeček, ten, co jsem si tam vlastně připravil, a budu pak měnit ten střed vlastně té masky. Tak opatrně nastříkám takhle ten... Stříkám to od středu ke kraju. Nestříkám to nikdy proti masce takhle, abych tam udělal takhle schod, nebo jakoby bazének, abych udělal. Radši pět tenunkých vrstev, než tam navalit jednu jako krávu, která mi prostě by měla tendenci i zatéct pod to, jo. A stříká to kolmo. Tak, jo, to by byl vlastně první krok k tvorbě té kokardy. Tak, druhým krokem bude výměna toho středu, který jsem si tam vymyslel. A zároveň si tím vlastně zakryju len toho znaku. A rovnou si tam vložím
vlastně modrou výseč, jo, tím se to už rovnou zakryje, už má vlastně finál barvu vlastně tý modrý. Tak a teďka, já si tady zatím připravím vlastně tu druhou masku, s tím, že vlastně teďka už v podstatě tuhle ten okraj, ten obdélník vlastně nepotřebuju, protože už to mám napevno osazený. Tak, vemu si zase tu přenosku. No a pokusím se jí sundat, to většinou končí hrozně s prostýma slovama, než se mi to tam podaří natvarovat přesně to, co potřebuju. Samozřejmě, když bych dělal vlastně kompletní označení, tak bych jel komplet všechno najednou. Tak. Teďka jsem si sundal tu masku takhle. A teďka vlastně sejmu ten čtverec, který jsem si tam takhle vymyslel. Jo. Rovno ho zahodím. Jo, tím, jak jsem to stříkal kolmo, tak vlastně mi tam nezůstal ten schod, který by mě vadil. Takže teďka vlastně tím, jak jsem si tam udělal ten čtverec, a teďka se pokusím čtverec trefit přesně do toho. Já vím, že je to hrozně jako takový časově jakoby náročný. I když v podstatě jakoby v tuté fázi už je asi jako jedno, jestli tam tu přenosku použiju nebo ne, protože důležitý je tady teďka v tuté fázi, že jsem to tam jakoby správně osadil. Jo, každopádně ten náš znak je vyloženě na to maskování skutečně labůžo, jo. Tak, v podstatě já můžu ještě teďka použít tu jednu výseč, jenom aby jsem si zakryl tu bílou barvu, protože ta bílá barva mě bude lépe krýt na modrej, než na té červené. Takže když já budu stříkat, červená je vždycky dovnitř, že? Takže když budu stříkat vlastně teďka tu červenou, tak si v podstatě tadyhle zakryju tu modrou výseč. Ale teďka už ji v podstatě můžu použít bez té přenosky, protože už to má vycentrované. Tu přenosku já jsem chtěl kvůli tomu centrování tohohle z toho všeho. Ono v podstatě, když bych stříkal britskou kokardu ze začátku války, kde byly vlastně ten široký žlutý a tak dále, tak ono v podstatě to nemoc daleko od složitosti než tohle. No, to si myslím. No. Jo, takže ono jakoby je úplně jedno, jestli teda... Takže Hinomaru. Takže Hinomaru, ano, nejlépe. To už jsi s mozkovkou. Můžu si to pak vzít do křídla. Takže tady jsem si zakryl vlastně budoucí bílou výseč a vlastně teďka napřesně nastříkám jenom tu červenou. Jo. Tak, zase to budu stříkat kolmo. Bych tam udělal co možná nejmenší schod. Tadyhle by byla teda červená výseč. Jo, ale jinak v podstatě tuto, co tady ukazuju, tak v zásadě to platí pro jakýkoliv masky. I když jsou prostě masky třeba jakoby podklad, třeba když bych si dělal svoje obtisky, vím, že mi to neumí vytisknout bílou barvu, tak v podstatě si můžu udělat masku vlastně toho tvaru, toho bílého, že jo, nastříkat ten bílej a pak si nechám udělat obtisk bez té bílé, v podstatě klidně na laserovce a když to prásknu na to, tak mám bílou vyřešenou. Je mi to jedno. Akorát to musí všechno stejně veliký, teda jakoby, jo, musí to být sladěn nějakým grafickým programu, tak abych měl jakoby to, co si budu řezat a to, co vlastně budu mít jako obtisk.
teďka si do toho nandám tu poslední výseč. Která mi zakraje tu červenou. Vždycky na té folii vidíte přesně, jestli je správně osazené, protože pokud není přilepené k tomu podkladu, tak vlastně jakoby tam udělá takový matný flek. A tady to rozhraní ty červený a modrý, to už nebudeš překrývat. Asi bych to doma překrýval, ale tady jsem se rozhodl, že ne. Jo. Jaké další otázky? Tak. Tak. Kdo jí dostříkal teda tu? Poslední. Jo, jakoby snažím se to vůbec prostě nezalivat, jo, radši prostě stříkám tenulinký vrstvičky a jakoby snažím se to probarvovat, než abych prostě na to navalil jednu tlustou vrstvu. V podstatě jsem s tím tlakem toho vzduchu za celou dobu neudělal nic. Nechal jsem to být tak, jak to tam bylo nastavené. Tak. Se uvidí. Zase na druhou stranu, když to jakoby takhle jakoby poťukám tím, tak ono mi to vlastně udělá nechtěný efekt toho jakoby zasraného, zaloupaného, jakoby skorodovaného plechu, protože mi tam zůstanou takhle jakoby občas ty lesklejší ty, jo, takže lokálně třeba by se to dalo. Jsi to vlastně takhle chtěl. No, že jsem to tak chtěl vlastně. No. Jo, se mi stává běžně. A pak už se k tomu životě nezopal, hodně zopal. Díky tomu, že jsem to uchvátil, tak je ten znak v podstatě oštěchtaný, protože jak to nebylo pořádně protvrdlý ty jednotlivý kroky, tak se to trhá. Že vlastně ten okraj je takový pěkně opršený, no. Takže, když si odmyslíte ty otrhané okraje, tak v podstatě asi takto. Jo, takže tady jsem chtěl jako demonstrovat, že v podstatě jakoby, tvorba těch masek je víceméně o trpělivosti a teda jakoby na stříkání těch znaků, o trpělivosti a o jakoby čase. Jakoby jinak to není v podstatě nic složitýho, nic extra složitýho, je to skutečně jenom mít jakoby dobře si to usadit a vlastně upevnit a pak jakoby je to použitelný. V podstatě mám připravený, ještě to zatím prototypová verze, toho ještě to není celý hotový. Jsou to v podstatě masky na Mega 15 disku od Eduardu. S tím, že jsou to masky na stříkání vlastně jakoby krytek na tom modelu. S tím, že jako první si nastříkám vlastně jakoby barvu těch krytek v podstatě. Pak si tam takhle vylepím ty krytky, jak chci. Klidně si můžu ty krytky nastříkat jakoby třeba 3-4 odstínama. A nakonec bych to celý nastříkal vlastně nějakou finální barvou, pak bych sloupal ty krytky
A vlastně jakoby mám je, bude je mít vlastně už nabarvený. Jakoby je to v podstatě taková pomoc pro optický rozbití toho povrchu, tím, že budu mít jakoby krytky trošku v jiné barvě, než zbytek toho povrchu. No, takže tuto je jakoby taková jakoby drobnost, jak prostě jakoby oživit povrch toho plechového jakoby povrchu modelu. Tak jakoby je to prostě dělan, budu mít, teď mám udělat na bisku a ještě budu dělat čistou Mega 15. Jo, jakoby je to vyloženě takhle jakoby na to, že si prostě vyberu, jaký masky chci tam dát, jaký krytky chci zvýraznit, jaký nechci a tuhle to a nastříkat to. Já bych to ukončil, já bych vám chtěl poděkovat. Doufám, že vám to bylo, že to bude pro vás jako přínosný.